Star z holo. Je tam kde? Čau lidi, vítejte u dalšího dílu Patrikových pokešů. Ano, máme díl 52, jo? Kde pokračuje naše soutěž o Elite Trainer Box, že? Crown Zenit. A tenhle ten díl my budeme otvírat VMAX Climax. Jo. To znamená, opět počítáme body za každou kartu, za Včko, za Vmaxky. Tady může padat co? Tady toho může být hodně, co? Jo, hrozně moc, hrozně moc. Tady je náš oblíbený Pikachu, ale Pikachu s Ashem, že jo? Jak Vmaxka, tak Včko. A je tady ten trainer galery Leon s Charizardem. Ještě zlata? Zlatý Pikachu tady může být, ale to byla velká halus. Takže tady jdeme, tady to bude padat zase hodně. A pokračuje naše soutěž, jo. Že jo? Takže bacha na to, co musíte udělat, abyste mohli vyhrát Elite Trainer Box. Like, subscribe. Ano, odběr, like a bacha, a důležitá bude i mít notifikaci. Jo. Protože my vyhlašujeme malou soutěž o tady ten Pop Pikachua. A to bude, já zkusím do tohohle videa, anebo do příštího videa umístit tajnou nápovědu. Jo. Buď to bude ve videu nebo v popisku. A kdo odpoví první správně, vyhrává Pikachu a bez losování. A pokračující velká soutěž o Elite Trainer Box. Tenhle ten díl bude strašně jednoduchý. Budou se objevovat ve videu pohybliví bulbasauři, že jo? A jako vždy spočítat a do komentářů napsat číslo. Kdo napíše správné číslo, bude vlastně ve slosování Oli Trainer Box. A pro ty, co neviděli 50. nebo ty, co chtějí soutěžit a nebyli v prvním dílu, tak se musíte kouknout na díl 51, tam odpovědět a dostanete se do té soutěže o Elite Trainer Box. To znamená, musíte mít odpověď u všech tří dílů 51, 52, 53 a pak vyhrajete Elite Trainer Box. Takže Paťo, otvírej ten VMAX Climax. Čtej to. Takže jich máme, tak je tam 10. A jo, protože jak si Max, já jsem otevíral ty dva boostry, tak já jsem si myslel, že jich je tam 20. Oni byli dva, no. Tak jdeme na to, pojďme to hledat a počítáme zase body. První díl měl 31 bodů. Sice tady není žádný karty, tady je energetika nahoře. 31 bodů, tak snad to překonáme. Tak co, Paťo, jdeme potom Charizardovi? Snu. A teďka, to první balíčku Charizard. Jolteon, bacha, tady je holo Beedrill, holo Snorlax. A tam ještě jedna, tam je ta normální karta, ale hned v první balíče je tam VMAXový Pikachu. Ale já chci ještě toho Pikachu a VMAXovýho, kde před ním stojí Ash. Toho chci. Nejvíl folie. Tam ještě zahlídl. A jdem dál, takže první balíček nám krásně vyšel, Pikachu VMAX. Co pak oči? A Leonův pláž, nebo pláž šampiona. A první Groundhog holo, Orbitly holo. A Umbreon V a poslední karta, je tam něco jiného, nebo je tam ta reverse holo? A co je? Trainer Gallery! Tam může být tady ještě Trainer Gallery, takže vlastně poslední karta může být ten Charizard Leonův. Takže fajn. Jo, tady dneska nevím, jestli tady není, nevím, myslím, že ne. Charmander. Může tady být pusle. Ty vole! Dívej se na to! Paťo, to je Morpeko? A už ho máme. Počkej. Ale Morpeko, protože je pusle! Počkej, ale já to musím nějak poskládat. Už to dostávám, ukaž mi to. Ukaž mi to, už to nějak dostávám. Tak tady je Morpeko. Morpeko Union. Ty vole, tady je další. To je třetí balíček. To je Brutus, ale to je... Pojď to dovolně. Při takovém tempu tam musí padnout ten Charizard nebo Pikachu s Ashem. Duskul, tady mám zigzag, Galet, Okevo, a pozor, Inteleon holo, Voltron holo.
To je Včko, ale to je podle mě ten, to není to, to je to, počkej, to je ten, je to alt-artovej. To je alt-artovej balón, to je Včko alt-artovej a poslední Elite Trainer je tam nebo není? Není, je tady ta taková ta proužkovaná revertovo karta. Hele, dobrý, a další alt a zatím musím říct, co balíček, to pecka. Jestli udržíme ten tempo do 10. balíčku, tak holokarta, Urshifu, to je Gardevoir a dívej, Včko, to je ten z něco, z, a je tam ta Elite Trainer, Charizard? Není, takže je tam ta postaková, ta hejbající se, jaká ta reverse holokarta. Tak, aspoň, jak se říká, aspoň Včko. Voltrout. A už se blíží hor, pozor. To je ta Cherubina, nebo jak se jmenuje, holokarta. Zabdos holokarta. Kdy první Vemaxka. Ne, vlastně druhá, Pikachu. A? Je tam? Oh. Takže tam není, zase je tam ten zigzag, takový ten nevím, jak zigzag, nebo jak nějak, a ta reverse holo karta. Jak jsi říkal tu upatlanou kartu. No, upatlaná karta to je. Jo. Tak, ještě 4 balíčky. Já už teda moc nechci ty pucle, protože já jsem se tam furt zdvihoval na té palě. Okej, okay, ale pucle jsou za dobrý body. My ještě potřebujeme najít toho... Pozor, první holokarta, druhá holokarta, Včko. A? Je tam kde? Počkej. Hezký, jasný, je tam Charizard. Tam je ten Trainer Gallery Vaporeon. Tam ten Blastoise. Vaporeon, pěkně, další Trainer Gallery Vaporeon. Tak, poslední 3 balíčky, Paťáku. Co tam čekáme? Charizard a nebo Pikachu. Takže pojďme. Hele, ohniva. Ohnívka, počkej. Zekrom, Sidra, Moltres V a... Takže tam ta reverse holo. Takže nezapomeňte soutěžit, odběr, notifikace, like a do komentářů nám spočítejte pohyblivý Bulbasaury a dostanete se do... A pozor, Charmeleon, dostanete se do slosování o Elite Trainer Box, bacha, první holo, Urshifu, Vybaxka. Ukaž všechny. Prvná. Co všechny? Jesky! Tam je Trainer Gallery Flareon. A tohle jsou, myslím, ty 4-dolarové karty, hele. 4 dolary za kartu, to jsou fakt jako dobrý. Poslední balíček, tak co, Peťo, Vimax Climax nesklamal, co? Popadalo to pěkně, jeden Pikachu a teď by to chtělo Hollywood s Charizardem, ne? No, Charizard anebo Pikachu. Bacha na tajnou nápovědu, která znamená, že vyhrajete pop-up Pikachu, a může to být v popisku, může to být někde ve videu, ale znamená to, kdo odpoví první správně. A my jdeme na poslední balíček, Hollywood s Charizardem, co, Paťáku? Jdeme na to, Phalanx, Kakuma a začíná první holo, to je ten bronzor. Tyjo, tady místo hola karta je trenér. Oh, počkej, tady je trenér, ale to je ten full artovej, jasně, to je full artovej trenér. A poslední 3 karty. Další Pikachu, ty fungu Pikachu. Tyjo, tady dneska Pikachu, ano, a pozor. A tady může být ten Trainer Gallery Charizard? Oh. Takže nebyl Olivo! Nebyl Charizard, ale tady Pikachu! Pikachu! Tak Paťáku, jdeme počítat body. Kdo si myslíš, ten předchozí univerz měl 31 bodů. Jo? Kolik bude teď, si myslíš, co? Vyhraje? Bude lepší Vmax Climax nebo ne? Vmax Climax. Bude lepší, no? Takže jdeme počítat. Tohle Včka jsou teda za bod. 1, 2, 3, 4, 5, tohle full art, to alt art to vydáme za 2 body, takže 7, Vmaxky jsou taky za 2 body, takže 9, 11, Training Gallery máme za 3 body, takže 14, 17, 20, full artovou trenéra je 23, Pikachu dáváme za 4 body, to je 27, a Morpika dáme po 1 bodu, 20,
8, 29, 30, 31, je to remíza. Takže to je remíza. Opět jsme měli kolik? 10 balíčků a kolik jsme dostali karet? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 karet! 17 karet, ještě o dva. O dva víc, akorát je tam ten Union, který je tak jako na půl. Takže hele, dejme tomu, je to 50-50. Uvidíme, co teda rozhodne, ale Universe má 31, Vimex Climax má 31. Jo. Takže se příští týden, nebo teďka v pátek otevíráme tady ten Shiny V-Star, ten je masakroidní, tak uvidíme, kdo z nich vyhraje. A bacha, nezapomeňte sledovat, následně se hned objeví soutěž, takže uvidíme se za chvíli, mějte se a zatím se mějte, čau. Čau.